Zdar, tady Janza, já vás vítám u naší takový nový série, která je ze hry H1Z1 King of the Kill, jak můžete vidět. Vy tuhle hru určitě znáte, prostě už to není jako, není to žádná nová hra, je to zase Early Access, takže takový ten jakoby předběžný přístup. A já to hraju společně se Spikem, na tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, tato hra má takový, jakoby, jak bych to řekl, takový dva, takový dvě herní možnosti. První ta možnost je, že se jakoby půjdete tam, kde je do města, kde je hodně věcí, ale taky hodně lidí, a tam začnete killovat prostě a hotovo. Nebo je tam ten druhý playstyle, který hrajeme my, a ten je takový ten, že zkoušíme tak jako sneaky vyhýbat se, pozbírat si to tak jako kolem těch měst a dostat se co nejvýš. Záleží na vás, jak to chcete hrát. My samozřejmě podle toho, jak máme náladu, ale většinou se snažíme dostat se do té jakoby top desítky, kde vlastně ten sneaky stály na to asi úplně nejlepší. Jinak, ještě k téhle hře. Hrajeme to prostě ve dvou, nicméně, samozřejmě pokud byste chtěli hrávat s náma, jakoby třeba v té pětce nebo takhle, tak ta možnost tady je. Napište mi na Facebook, dopředně, nebo napište tam prostě do zprávy jako H1Z1, váš profil a tak dále, ať se na vás můžu mrknout. A není problém dát si někdy spolu, a to i do videa, pokud budete nějakým způsobem mít aspoň mikrofon, že vás bude slyšet, jo? To je jedna věc. A druhá věc je, že pokud byste někdo měli nějaký skiny, který nepoužíváte, tak jsem s něma. Trade offer je v popisku videa, šup jsem s nima. Buď můžeme hrávat spolu, nebo to nějak pojmenovat, nebo něco, záleží na vás. Takže tohle je věc, kterou jsem ještě chtěl říct. No a my už bychom mohli pomaličku začít. A Spike, jaký je ten playstyle, si vyzkoušíme první? Zkusíme to město? No můžeme, no, podle toho jak padneme, že jo, jako jestli to bude... Podle toho jak budeme padat, no. No, necháme nějakou benzín, máme nějaký shit a sejde si tam pět lidí, že jo, tak tam bych to poučil. Jinak, pokud se nám nebude dařit, tak budeme dělat to, že vlastně tyhle ty videa budou jakoby jak fitest z více částí, to znamená prostě hrajeme, umřeme, stopneme to, budeme pokračovat, jakoby až nám to zase naštve hru a tak dál, a tak dál. A pokud by to trvalo díl, tak je docela možné, že tam bude třeba jenom jeden zápas, jo? Pokud se dostaneme nějak do top desítky, prostě nebo něco takovýho. Takže, já to teďka tady pauznu, počkáme, až nás to pustí do hry, a já to zase pustím a budeme pokračovat už při té hře jako takový. Takže zatím. Tak, my jsme ve hře, takže nám to našlo tady pěkně lobíčko, takže už tady pěkně válčíme, nebo respektive čekáme ještě 10 sekund, za chvíličku se to bude načítat a bude nás to házet do světa. Tak, jo, taky umím, počkej, zamávám. Tak, takže prvně uvidíme, kam teda budeme padat, ale musím vás upozornit, Hoši, že teda jako, jestli jste si mysleli, že prostě, a to si asi nikdo nemyslel, že umím střílet, prostě to, co jste mě viděli. Tak, tahle ta hra má úplně rozdělený pravidla. Já říkám, kam půjdem a kluci to střílej. Jsme u města? Počkej, já mám teďka zase takový ten počáteční lak, než mě to někam hodí. Napadám, no. Jo, já taky no. Hele, tak a běž do těch budovek tamhle, no, tam i do těch dál, jako za tu silnic. Za tu silnic, nevím, co za tu silnic, prostě padám teď na ty budovy a... Jo, tam typci jdou na benzinku. A my teda, jo, já jsem tě viděl, padl jsi před to, že? Já budu z druhé strany, tak se nelekni, kámo, jo? Jo, dobrý. Pojď, honem. Jo, jdu do toho stejného baráku jak ty, tak jo, vlastně ty mě vidíš, ne? Tak. Tady bude prd, ne, teďka. Jsou tady nějaký zbraně? Devítka. Aspoň něco. Šup. Tak. Přebít. Kámo, jdu do baráku vedle, jo, co je? Tak, jdu to zkusit polutovat nějak tady. Jinak za chviličku se tady vlastně ukáže, kde je bezpečná zóna, to znamená, kam se jako máme uchýlit. Kámo, ty jsi tady nechal brokovníky. Já jsem tam toho nechal víc, kámo. Protože já jsem šel úplně přes silnic, tam do toho se nedalo dostat. Do toho domku. Tak, je to takový jako první nahrávání, jo, takže ještě to nemám úplně doladěný prostě, co jakoby ty parametry, třeba zvuk, jestli bude nahlas nebo něco, tak to když tak prosím omluvte. Protože, jak říkám, bylo to docela spontánní rozhodnutí. Tak, AR-ko. Prostě lékárničku. Ale kámo, já potřebuji baťoch, víš co, tady je baťoch. Tak, molotov. Taky beru. Tak, hele, kámo. A teď.
Půjdeme dál do toho města se podívat. Já nevím, já ještě nemám ani. Ale tak pojď tady do další budovičky, jo. Šup, tady takhle pěkně sniky sniky. Takhle lékárna. Další lékárna. Tam máš brokovku. Tak, stun granát. Já už nemám baťoch. Jo, ty máš brokovnicu jenom, jo, nemáš ARko. No mám ARko, ještě tam je lékárnička, všechno, už to mám. Tak, dát. Moment. Jdeme, pojď zase o baráček vedle. Tak, už nám naskočilo, kde je bezpečná, tady máš bágl na zemi, jo? Tak. Tam je ARko vepředu. Tak. Takhle, moment, já se tady podívám na mapu. A kámo, jsme úplně blbě, mě musíme vypadnout asi. Budeme muset běžet, protože za 4 vteřiny, nebo za 4 vteřiny, za 4 minuty, hele, lékárka, zas jo. Za 4 minuty bude padat jakoby takovej plyn, počkej, my jsme tady u řeky, tak já se zorientuju, kde jsme malinko. No úplně blbě, kámo. Pojď, půjdeme tady. Protože za 4 minutky začne padat jakoby plyn, který vás bude nutit, je to něco jak ve fitestu Ring of Death, že prostě začne padat jakoby plyn, který vás začne hnát jakoby víc k sobě, jo. A je jedno, jaký ten mod hrajete, že třeba ve fitestu je to tak, že když hrajete mod pro víc lidí, tak to jako trvá díl, tady to trvá furt stejně dlouho, hnusně stejně dlouho, takže relativně krátkou dobu. Pojď kámo, pojď, co mám tady, lékárnička. Šup sem. Hele, co tady ještě na zemi? Brokovnička, vem náboje. Tak, šup. A jdeme tamhle, oh, jdeme tamhle nahoru. Jak už můžete vidět, tak z nějakých 200 lidí je 103. A k tomu bych vám ještě něco chtěl říct, jo. Za každý kill tady dostáváte nějaký XPčka, který ale nejsou jakoby tak vysoko, jako když toho člověka v uvozovkách jako přežijete, jo. To znamená, že vlastně vy, když budete hrát ten sneaky sneaky style, že se budete schovávat a nebudete úplně všem na očích hnedka za začátku, tak je docela možný, že to skórečko na konci budete mít větší. Za to skórečko dostáváte samozřejmě levely na profil a dostáváte nějaký rank, který tady asi jako není úplně podstatný, ale jenom abyste věděli, že tady prostě je něco. Hele, tady byly dva týpci, tak já se zkusím podívat tady, jestli tady náhodou neukořistíme nějaký kill. Ne, vypadá to, že to je čistý tady. Oh, střelba pryč, pryč, pryč. No to bylo z města, ne? Douborci už se stahujou, předpokládám. Rychle odsaď pryč. Tak hele, kde jsme? Jo, už se budeme, za chviličku se budeme posouvat. Kámo, ale to nevím. Ten plyn je taky docela váš nepřítel, jo? Protože jako když se nastane situace, kdy prostě takhle musíte běžet prostě přes celou mapu, tak to není úplně ideální. No tak s autem to je něco jiného. Jo, tak s autem jo, no, jenomže auto zase tady prostě je docela jako, nechci říct rare, ale prostě není to úplně běžný, že by tady bylo, nebo respektive jich tady docela málo, na počet těch lidí, co sem padnou, tak to myslím. Ono přece jenom, když se hrajou ty pětky třeba, tak je tam počet lidí stejný, taky jako nějakých 150 až 200. A dá se prostě, že jo, dá se, jak bych to řekl, no nastoupí 5 lidí do jednoho auta, nebo respektive, že jo, 4 lidi třeba do jednoho auta a jeden na to, takže těch aut jakoby zbýde víc, no. Kámo, tady je kemp, ještě nevybraný. Tak ještě no, rychlovečka vyberem. Hele, zase. Náboje do ARka, ARko, beru jenom náboje. Měl jsi tam něco? No. Bych třeba potřeba helmu. A tady je helma. Neměl jsem, teď už mám. Tak jinak helma slouží něco jako armor na hlavu, kdyby vám někdo chtěl dát prostě řepovicu, tak s tou helmou vám musí dát 2 nebo 3, nevím jak to je přesně. Podle toho z čeho střílí. Jinak taky přidali semka, nevím jestli teda přidali nebo už tady byla, to nevím, to bych kecal. Ale viděl jsem to až poslední dobou, je tady jakoby snipera. Což teda je velice nepříjemná záležitost. Tak, hele, za 8 vteřin padá plyn. A my jsme, kámo,
Jak jsme na tom? No, bídně jsme na tom, jako musíme proběhnout to velký město, nebo ne velký město, ale prostě kolem toho velkého města, no, zkusíme proběhnout. Myslíš, že nepojem? To nevím, tak teďka jsme v městě... To by byl pěkný první díl. V 77. místo, že? Nic moc? No. No, jinak, rychlic běžíte, když nemáte zbraň v ruce, to je jako pravda, takže to mě jako třeba nemusíte psát do komentů prostě, já to vím, ale ono jako já tady neběhám bez zbraně. Takže já radši prostě jako budu pomalejší a něco to, jako se pokusím třeba ustřelit, když tady bude, ale jako neběhám bez zbraně vůbec, jako vůbec, fuj. Tady je devítka, tu neberu, jakýž teda minule jsem ustřelil týpka devítkou. A to bylo proto, že mě chudáček neviděl. Jo, tak týdne. Jako přiznám, no co by ne. Hele, tak za chvilku budeme za těma horama. Tak, už padá plyn, za chvilku nás začne dohánět. Vidíte už v té mapě ty zelený rožky, tak to vidíte prostě, kde padá ten plyn. Jinak, doporučuji vám, pokud tuhle tu hru budete hrát, tak samozřejmě profikům ne, nebo těm, co to hrajou, tak prostě tyhle ty rady jsou úplně dementní, jo. Ale pro ty třeba, co by si to koupili jakoby nově, tak doporučuji nechat si hodně nahlas zvuky ze hry. Nemyslím hudbu, to si třeba stáhnout, ale jakoby zvuky jako chození, střílení a tady tyhle ty věci, protože je tam... Běžíš rychlejc, že? Jo, protože jo. Je tam docela jakoby podstatná... Hoši, mi jdem úplně blbě, tamhle musíme jít, Spajku. Tamhle... Navigátor. Hele, nesklamál, já jsem to. Jenom jsem... Ne, jdeme dobře, už jenom jsem upravil kurz, rozumíš? Tak, ještě co jsem chtěl říct. Jo, že je dobrý mít ty zvuky nahlas, protože třeba když jste zašití v nějakým baráčku nebo v něčem takovým, tak slyšíte, když kolem vás někdo jde, nebo jede autem, nebo něco, a když to máte hodně stišený, tak jste o tohleto ochuzení a docela jako rychle vás tady může někdo killnout, jo, takže fakt bacha na to. Tak. Kámo, 66 lidí zbývá, ještě jsme nikoho neviděli. Jan zastal, ano. Kluci se mě smějou, že to hrajou prostě tímhletím jako způsobem, ale ono jako ve výsledku je lepší se takhle dostat, protože my jsme teďka on hrál se Spikem takhle, jako by tady byli, že jsme byli tak sniky-sniky a Spike skončil třetí a čtvrtý, takže vlastně proti nám zůstal jako jenom jeden tým. Ne, přece jsme skončili já druhý. Jo takhle, vlastně jo, vidíš, on zůstal poslední, dál. Jo. Tak vidíte, my jsme skončili Spike druhý a třetí, protože já jsem týpka na B, já jsem mu dal řepu, měl helmu, sundal jsem mu helmu, pak jsem vykouk, vorně oddělal a Spike ho dorazil a pak tam byl ještě jeden týpek a ten byl teda jako, ten byl sakra dobrý prostě, jo, to se musí nechat, že ten fakt jako byl šikovný docela to na ten týpeček a prostě co šikovný? Hlavně měl snipu, no, ale taky s tou snipou byl šikovný, že jo, jako nebudem si jich nalhávat, prostě byl dobrý. Tak kámo, teď musíme za to město, já nevím, jestli mi to stihnem, a mám pocit, že asi úplně ne. Jo, jsi si jistá? Princezno? Tady bylo auto, no, policejní, tady většinou bývá. Tak, 60 lidí jenom, teď bychom mohli dostat sniperkou řepicu. No, tak, hele, ukáž. Hele, jo, hele, kámo, za chvilku je to za náma. Ale možná jako se nadejcháme, ale možná to přežijem. Hezký, že možná. Tak to město je relativně velký a my musíme až za to město, víš? To je blbý, no. Když se najde čtyřkolka prostě nebo něco, tak ten pohyb je daleko příjemnější, no. Kámo, umřem na plyn, ti říkám. No je to možný, víš co, teď to hrozně ubírá pečka. Jako no, já vím. Tak proč je... Už to je za náma. Nebudu se otáčet. Když se ne, nebudu se otáčet. Dobrý, kámo, už bychom měli být jakoby v místě, kde to není takový extrém, jo, ten plyn, už by se to mělo za chvíličku zastavit. Kámo, pojď tady do těch domků. Tady je rozbitý blok. Tady taky. Tak. Tak hoši, a z největší pravděpodobností tady někde je těch 56 lidí, nebo respektive to už jenom 52, jak můžete vidět. Hele, dívej se, kámo. Tady normálně jsou dvě lékárničky, velký bagel. Vem jednu.
No a zkusíme z toho města teda ven, jako už teďka, ne? Kámo, plyn. A počkej, Jo. viď, už jsme měli být to? Mimo ohrožení života. Vydrž, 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 neboj, to dojdem. To dojdem, kámo, ti říkám. Pojď tady. Dobrý, jsme venku. Fuj. Hele, tady je domeček. Má sice otevřený dveře, tak uvidíme, jestli někdo kempí. Asi ne. Ne, nekempí tady nikdo. Tak, teď se nám ukázalo na mapě zase, kam se budeme muset hnout. Hele, a my můžeme zůstat tady, kde jsme. Nicméně, Tak se tady no, já bych možná zaklidíme. zkusil jít jakoby tam do té benzinky, mě já v tom městě se moc necítím. Co ty na to? Nevím, no tak když tady můžeme Tak zůstat. jo, tak zkusíme jít tady semka do domečku. Hele, pojď, tady je druhý patro. Jo, Tady do je druhý nějakého patro navrch, dobrýho. jo. Jo, tak sem půjdem, kámo. No, tak bacha, jestli tady nebude Sem. někdo, jo. Nevypadá to. Hele, je tady druhá helma. Nemáš třeba velký baťoch, jeden navíc? No, oni sám pro sebe velký baťoch. Tak tady se zakempíme, kámo, pojď sem, tady to je dobrý místo. Tak. Moment. Hele, já tady pozavírám teda dveře, jo? I dole, aby bylo slyšet, když někdo půjde. Tak. Šup. A tady do toho. Dobře. Dobře, dobře. Tak, dívejte, já tady, protože tady teďka nějakou chvilku budem, tak já vám teďka pustím jakoby timelapse. A za chviličku budeme zpátky, jo? Jakmile vlastně zase zjistíme, kam padá ten plyn a tak dál. Takže já to teďka hodně zrychlím a možná to i prostříhám prostě, abyste věděli, kam se pohneme. Takže zatím. Tak, my jsme zpátky. Budeme se muset klidit, protože jak můžete vidět, tak už ten kroužek je menší, takže musíme tady z toho města tamhle tím směrem spajku, jo, musíme ven. Já půjdu za tebou, kámo. Tak, zbývá 30 lidí, takže 12 lidí jsme tady jakoby úspěšně odkempili. Přemýšlím, kudy se půjdeme asi těma zahradama, ne, tady. Můžem. Nebo pojem tady po hlavní štráse. Těma zahrama na to úplně není dobrý nápad. No já jdu po hlavní normálně, nahnu sojda. Doufám, že tady nedostanu řepovicu. Tak. Máme minutku a 14 vteřin. Tam byl otevřený prostor, to není dobrý. No pro nás aimery ne, no. No. Šup. Hele, co ta benzínka, nebo to obchodní centrum? Hele, to obchodní Musíme se někde zakempit, kámo, víš, jak to s náma je jiné. centrum bude mimo ohrožení, to vypadá. No, tak jdem. To obchodní centrum je tamhle před náma, Směr, že jo? no, směr obchodní centrum. Ještě kampnem do jedné místnosti a jdem kampit. Ještě tady ten kostelík, ten je mimo. No, to je ta hora, kámo, to se bude odehrávat celý v lese. No, to není nic pro nás. Tak, jinak říkám ještě jakoby jednu věc opředu, že skončit jakoby, že jo, z těch 150 lidí, tak my se snažíme vždycky být jakoby top 30, že jo, prostě tak jakoby, aby jsme vždycky byli, protože to fakt dává ty XPčka, ono, když jste každý pátý level, jakože pátý, desátý, 15., 20., vám to dá bednu otevřenou, takže za to dostanete vlastně na to nějaký reward. Nějaký skýník? Nějaký skiník.
Kamu počkej, ale já bych si možná mohl dát, když někam doběhne tu bandáž, protože... Nekrvácíš, ne? Ne, nekrvácím, ale z toho gasu mám minus 85, víš? 80 minus. No, jakože mám jenom 85. Dobrá. Pojď rychle tam zahozen. Ukaž. Pak se vylečíš. Jo, už jsme v tom, už jsme v té zóně, dobrý. Tak tasím brokovnicu. No, někam zalezem. No, pojďme tady do prvního domečku. Aha. Hele, duct tape. Pojď, pojď, pojď. Auto? No, co to je? Jo, jo. Jsi si jistý? Jo. Už brzy. To je tady ta věc? Nemám tušení. Máš po celou gána. Beru ho. Tak ale já se tady teda to, dám si bandáž. Tak hele, ledvinka, to taky ještě nemám, myslím. Tak, počkej, já se trošku přeorganizuju, jo. Já si dám ten granát, ty mám dva. Co je tady tohleto? Ještě to je gas grenade, frag grenade, jo. OK, OK. Tak to by se měli. Jinak dá se tady i craftit, to znamená vlastně, když takhle rozcraftím ty helmy. Takhle. Jednu si ještě nechám, kdybych dostal nějaký hit. Kámo, tady to vypadá, že budeme moct zůstat. Ještě. Nice. To bylo super. Jo, jinak, co jsem to chtěl, jo? Vidíte to score prostě. A to score, jak už jsem říkal, dodává nějaký limit prostě a tady ty... Co to bylo? Počkat, ne limit, dodává nějaký jakoby rank, ale jenom když hrajete jakoby solo hru, jo? Tady takhle žádný rank to nedává, když hrajete ten double, nebo minimálně teda my jsme to jako zatím na to nepřišli. Tak, 24 za kempenci. No, počkáme minutu 44. Kamu, co to je za zvuk tady toto? Tak pračka, záchod, slyšíš, ne? To? Cože? Ten záchod, ne? No to spíš vedle mě bude nějaká ta strojovna, ne? Nebo něco takovýho? No, OK. Hele, tak pojďme. Kámo, budeme se potom muset pakovat, jo, zase. Na ten kopec, jo, jo. Za náma. A zatím můžeme být tady, jo? Zatím můžeme být tady ještě minutku, no. Tak, zatím lidi moc neubývá, 21. Tak. Jo. Za chvilku půjde plyn. Počkej, to ukazuje nám to už tu zónu? Ještě ne. Už zatím můžeme zůstat, myslím? No, kámo, bude to vofous, ale myslím si, že jo. Super. Taky to upravili, že? Tam toho plynu nechodilo tolik, nebo jakože neubíralo ti to tolik. To nevím. Jako HPčka. Uh-huh. Jo, tak to. Tak, 27 vteřin. Pojďme se na mapku. Tak, už jsme na 20. Jsi někdo stropem jako, třeba by neprošel. Jan dal? No. Takhle, za 10 minut toxic gas. Nebo za 10 minut, za 10 vteřin. Tak. Už to letí. Ten song, kámo, to ten snáším. Jo, tady ta hudba je docela jako hardcore, no. Tak, jinak ještě pro vaši informaci. AKčko, třeba když střílíte s AKčka, tak AKčko můžete držet, jakože zmáčkne tlačítko a ono furt střílí. Tady to ARko musíte klikat. A třeba konkrétně mně se občas stává, že zapomínám klikat. Takže prostě... Ale kámo, já mám strach, že nás to tady ještě zasáhne. Zasáhne. No hlavně my pak musíme ven a tady je kámo... Jdem na ten kopec. Ne. Jo. Tam tady bezpečí. Mám si díky blázna. No kámo, už jde i plyn. Uh-huh.
Dobrý, už jsem mimo nebezpečí. Fuj. Tak. A dostávám dobře. Jo, a jsi někde za mnou, nebo? No, ještě kousek. Tak jdeme tady navrch, pojď. Tak ukáž, tyk se, kam to pohne. Jo, hele, ale budeme... Pojď k tomu stožáru zkusíme, nebo do toho lesíka nad. Stožáru. To vyjmíme. Jo, jo, se mnou určitě, no. Tady je to blbý, kámo, tady se nedá za ním pořádně schovat. Pojď tady do toho lesíka za to. Dá, tady za to. No a tady je velký šuter, dívej. Tak, už se střílí. Dobře, no. Kolik máš těch lékárníček ještě? Člověče, 4. No, mám 3. Kam jdeš? Tady navrch, tady domeček nějaký. Aha, tak to, tak tam jsem schoval, pojď. Ow. To bylo asi u toho domečku. V tom domečku je týpek s brokádou. Tam je to dobrá kempa, no. Ty vole, ten jsou brokádou, to tam manko řeší. Kámo záda, jo, ještě taky. Ten jsou brokádou tam řeší, ne? Když jsme tam zabili na hitovance. Zkusíme to? Já nevím, kámo, a on má brokoli. Hele, mám granát. Tak hálej. No ne, to musíme jít blíž. 14 lidí zbývá. No za co se chceš jako schovat? Za šutr. No a do zátek to myslíš, já nepůjdu. Jo, ty pak dobře. Ty jsi blázen. Proč? Tomu nahytuje ještě auto, že jo? Au, už po mě dostřílí. Tohle bar. Tak viděli jste mě menší rodinný vstup? Ne. Kámo, kde byl ten borec? To z toho domečku střílel? Jo. Kámo, týpek se snajperkou. Počkat, já teďka se musím podívat, kámo. No, jo, myslím si, že jsme dobře. Oni budou muset z toho domku podle mě pryč. Hele, pojď to stáhnout tady ještě malinko dolů za ten kopeček, tady za ten brdek. Auto. Auto je nahitovaný. Dostal. Počkat. Ečko, rychle, medkit. Tak. Jo, on střílí do mě furt. Vidíš ho? Jsi mrtvej nebo žiješ nebo co? Ne, musel jsem to taky volečet. Já ho ani nevidím, kámo, odkud to vystřílel. Jak jelo to auto, že jo? No minimálně už je bez auta. Tak, přebiju AR-ko a musím se malinko toho vyléčit. Chvilku vydrž, dal jsem si lékárničku, zvedám si hápka. Půjdu ještě tady dolů za ten čutr, kámo. A dostal hity. A on mě srazil helmu. Za pepamu mám ještě jedno. Tak, dobrý. Tady padá drop. No, na drop prď, hele, to je snipa, jo? Vtáhni. Hele, já mám ještě nějaký ten granát, mám. Co to je tady tohleto? Stun granát a gas granát. Ty jsi dostal? Ne. Tak kde je ta mrzácká bída?
Stáhni spajku dolů, oni budou muset jít níž. Já ne, ono, počkej, my musíme jít vejš, my musíme jít vejš kam. Takže mám tady zůstat, jo. Tak, 11. Pořád budeme muset jít vejš. Tamhle už ho vidím. Pozor, pozor, pozor. Jedu tady za ten šutr k tomu zelenému kouřu. Tam je týpek v autě. Ten má tu snipu, že? Nevím. Já myslím, že... Počkej. Chvilku to tady to. Já mám ještě tady nějaký granáty. To, jo, to vůbec nevím. To vůbec nevím, co je za granáty, ty víš. K tomu domku zkusíme proběhnout? Nevím, kámo. Tak co, už zkusíme to, pojď. 10. místo jasný. Pojď, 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 pojď. Tady nikdo. Tady zůstanu. No kámo, já si tiž myslím, že tady budeme to v tom toxickém zmetku furt. Já jsem pořád jako to, počkej, uvidíme, jestli nás senka zasáhne plyn. Snipa. Vědí o nás, přijde do mě. Týpek, jak má to auto, ten má tu snipu, jo, tak bacha. Počkej, tak vyběhnem. Pojď tady do toho druhého, pojď. Tak já jsem dostal jednu brokovnicou přes dveře a už nejsem. Já krvácím. A už máme tři další. Ten s tou brokovnicou, kámo, co to bylo? Tak first medikit. Kámo, jsem tady pod schodama zašitej. Trefil jsi ho aspoň? Ne, kámo, mě dal nahned. Prostě brokovnicou. Hele, vydrž, já něco zkusím. Doufám, že mě teďka nikdo nezabije. Ty jsi mrtvej? A jo. Jsem, nic jsem ti ho říkal, že mi dal na... Já jsem tam přišel a tak. Tomu to nic neudělal, typka. Já nemám... Já jsem neměl, kámo, danou zbraň, já jsem blbec, já jsem tam hodil granát prostě. No nic, takže pro vaši informaci, takhle to vypadá, takhle tu hru prostě se snažíme hrát nebo něco, takže kdybyste chtěli hrát s náma, tak klidně přijďte. No a my se uvidíme v dalším díle nebo v dalším videu podle toho, jak se vám to bude líbit. Takže jo, mějte se moc hezky, zatím ahoj. Čau, čau.